Tak jo, čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to je nový video, ano, vidíte mě. A bude to na koloběžce, pravidelně jezdím třeba tak půl roku, ale jinak jsem začala jezdit od 9, takže nějakých 3 roky a jede auto, takže jdeme na stranu. A rozehřejeme se tady. No úplně mokrý gripy, nevím o čeho. A dáme si tady na začátek gripa. Ok, měl jsem malý rozjezd, takže se ho dám tady na začátek. Easy. Jo. Dáme si pak i bar spin. A lidi, já jsem chtěl vám říct, že jestli chcete, aby jsem streamoval, tak musíme dát 50 odběratelů. Jo? A jede další auto. Jdem na ten bar spin. Bar spin je můj favorite trik. A můj nejlepší trik, jaký jsem dal, aspoň na nohu, tak je brief flip jsem dal na nohu. Se lidi naučíme heala. Já stojím pravou vepředu, takže vypad točím takhle. Takže mám heala takhle. Párkrát jsem ho dal, mám ho docela close, takže to budu dělat. Ok lidi, heal. O, někdy ho dám na nohu, někdy ne. Kámo! Ok, na jednu. Lidi, víte co? Ale jestli chcete další video, tak dejte tady like a odběr. Já budu vědět, že chcete, jestli chcete, aby jsem prostě jezdil na koloběžce, tak dejte like a odběr a musíme dát 50 odběratelů, aby jsme to mohli streamovat živě. Jo? Takže děkuju moc. Čau.